s koněm Cios jsou vyloučeni z hodnocení této soutěže. A voláme Poloučkovou Moniku na koni Gita za jezdecký klub Vyškov, připraví se přikryl Petr. A Poloučková Monika na Gitě. Odstartovala první překážku bez problémů a pokračuje dál. Druhá překážka chyba. Třetí dál pokračuje, to znamená, jezdkyně bude pouze v první fázi absolvovat, a to znamená, ukončí druhá chyba. Další překážka a jízdí poslední překážku z té první fázi, kdy první fázi, která má výšku překážek 90 cm, absolvovala